máte také neslovenské meno, také netradičné. Tak odkiaľ ste? My pochádzame z Arménie, ale narodili sme sa v Česku. Obie dve. Prišli ste sem s čím? Se spievem. Ako dlho sa tomu venujete? Ja už asi od malička. Od malička, ja tak asi od 9 let, ja som začala spívať v cirkvi a Sára sama se sebou, ona vôbec nechodila na žádný spiev, na nic. Ja som studovala konzervatoř, ale Sára nic. Sama se sebou všechno. A napriek tomu jej to ide, takže má talent. Presne tak, presne tak, no. A teda vaši rodičia sa presťahovali do Česka, alebo ako to bolo vlastne? Presťahovali sa do Česka, moja maminka je v Česku už přes 33 let. A už mám české občanství všechno a tak jsme se pak narodili my, no. Boli jste se aj pozrieť v té svojej krajině, kde máte koreně? Ano, určitě. Jezdíme tam každý rok, každý léto. A ako rozhodnotíte možno ten rozdíl mezi Slovenskom a Arménskom? Tak, u nás v Arménii je hodně vedro, hodně moc vedro, hodně jídla, hodně hostiny, hodně hudby a to je všechno. To je všechno prostě. Si predstaviť, alebo viete si predstaviť, že by ste si tam možno presťahovali a žili tam? Vôbec. To vôbec na to nemyslíme. Tam sa nedá. My sme, jak sme sa tady proste narodili, tak sme zvykli, že proste je to tady takový lidský a tam proste je akože auta, tam sa proste jede strašne rýchle a sú tam hodne avárií. Máme to tak, že máme arménskú krev, ale naše země, kde budeme žít, je Česko. Je Evropa prostě. Tam bychom se nevrátili už. Asi je i více možností je tu. Ano, přesně tak. Na nějaký ten rozvoj a tak. Ano, přesně tak. Tam je to trošku slabší, přesně. Spýtam se takovou věc. Stretli jste se možno někdy s nějakou negativnou reakciou na váš původ? Lebo ľudia jsou různí teda a... Hodně moc. Já si pamatuju ve škole, jak mi hodně dětí se mi vysmívali na to, že vypadám jako Intka, i když nevypadám jako Intka. Ani nejsem Intka. Tak třeba takový hodně rasistický útok je, ale já jsem vždycky to ignorovala. Trápila jsem se, pak jsem šla domů, do poštáře jsem začala brečet, ale dala mi to víc sílu. To se úplně pak změnila časem a teď lidi, když na mě dívají, tak říkají. To jsi ty? Já jsem předtím byla hodně přítěle, opět jiná jsem byla. Stydlivá, měla jsem hodně komplexy. I Sára byla taková. Časy se změnily prostě. I ta, asi ta mentalita se hodně mění, nevím. Se ti podarilo, alebo vám obom s tím nějako zabojovat prostě a povzněj se na ty hlupé reči. Naše mamka nám dává hodně motivace. Hodně motivace. Na to, že hodně zlobíme, hodně, to vám řekneme upřímně. Ale my milujeme naši mámu, protože prostě je to naše královna a ona nás hodně učí do života, hodně, hodně moc. Dá se povedat, že aj z toho negativního si člověk vždy může zobrat to pozitivní. Přesně tak, vždycky z negativního si bereš pozitivní. Všechno zlé je k něčemu dobré.